Dnes jsme se ptali generálního řediteli první FK Příbram Petra Větrovského. Pane řediteli, první FK se odlepila ode dna, je to tak? Je to tak, máte pravdu, odlepili jsme se ode dna, zejména po výměně trenéra, kdy k nám přišel nový kouč František Straka, jsme dokázali zvítězit na Slovácku a v hektickém závěru jsme doma dokázali urvat remízu 3-3 s Jabloncem, takže v současné době nejsme už na sestupových pozicích a věříme, že tam vydržíme až do konce soutěže. Kdy se můžou diváci těšit na další zápas? Na další utkání si musí diváci počkat, protože teď hrajeme již v pátek v Českých Budějovicích a poté hrajeme doma v sobotu a bude na nás čekat těžký soupeř z Jihlavy. Je to utkání opět o 6 bodů a my ho musíme zvládnout, takže přes příští sobotu je chci pozvat na náš stadion. Jak je to s návštěvností? Tak návštěvnost se teď hodně zvedla, zejména s příchodem Františka Straky, protože slýchávám z tribun, že od dob Horsta Siegla to je největší osobnost, jakou jsme tady měli v naší starty paréně, takže i díky Frantovi se ta návštěvnost zvedla a ten zažil domácí premiéru proti Jablonci a návštěvnost nejen, že byla vyšší, ale musím poděkovat fanouškům za to, jak fandili a konečně fandila celá tribuna, za což jsme moc rádi a děkujeme jim za to. Budete mít nový program Pernamentkám, nějaký služby? Máme už nový program, co se týče členství ve fanklubu, zároveň těmi výhody, které získávají ty, kteří si zakoupí a stanou se členem fanklubu, tak mezi ně patřilo i setkání s Františkem Strakou, takže naši členové fanklubu již mohli si osobně popovídat s naším trenérem, který je i osobně pozval na otevřený trénink. Plánujeme pro ně fotbálek na konci soutěže, takže koho zajímá víc informací, ať se podívá na naše internetové stránky a tam může zakoupit členství, které mu určitě ty výhody vrátí. Výnosy z loterií se budou rozdělovat nyní jinak. Tak já musím poděkovat vedení města v čele se starostou inženýrem Pavlem Pikertem, že se shodlo na tom, že peníze z loterií rozdělilo, opět schválilo metodiku, která je rozděluje mezi sport, protože zejména sport přišel o ty peníze, když je dřív mohli rozdělovat sami hazardní společnosti. A novelou tohoto loterijního zákona jdou peníze na ministerstvo financí, které třetinu posílá právě do měst, kde se výnosy vytěží. Takže ještě jednou musím poděkovat, že se rozhodlo zastupitelstvo peníze dát na sport, protože ten sport je na tom být nejvíc živořítím a já myslím, že v Příbrami bychom měli být hrdí na to, v jakých podmínkách tu sportovce máme, jak velmi vysokých výsledků dosahují.